Zdravím vás, všechny, co mě teďka budou poslouchat, nevím, uvidíme. Je to vlastně na zkoušku můj první let's play. K tomu jsem si vybral Darksiders 2. Původně jsem si chtěl vybrat, že začnu let's playovat teprve při vydání Assassin's Creed 3, ale nějak jsem to nevydržel, chtěl jsem to zkusit. Podle toho, jaká bude odezva, budu let's playovat i další hry. A tak můžete posoudit v komentářích o tom třeba, jestli mi to jde, co bych měl změnit, pokusím se vám vyhovět. Přemýšlel jsem, že ty tři let's playe udělám a podle toho pak usoudím, jestli s tím budu pokračovat. Tak hru mám v češtině tedy, už jsem ji hrával dřív teďka, ale nějak extra jsem se daleko nedostal. Hrál jsem to asi přibližně 2 hodinky, a to tak asi za 2 dny. U těch let's playů uvidíme, jak to teda půjde. Chci udělat 3,5hodinové party. Pro další teda let's playování si udělám volnou pozici. Novou, necháme obtížnost na normál. Nevím, proč to je tak malém okýnku, jestli to není nějak nastavené, nevím. Ostatní nastavení je. Ostatní nastavení této hry je takové zvláštní. Nenastavuje se kvalita grafiky. Nýbrž pouze jenom rozlišení obrazovky, nebo prostě rozlišení hry. Tak co nám poví? Snad to slyšíte dostatečně nahlas, snad slyšíte i mě dostatečně nahlas. Když tak si to můžete trochu zesílit. Doufejme, snad to teda půjde. Jedničku Darksiders jsem hrával. Vlastně za válku, že je zajezdce apokalypsy. Podle mě byl asi nejlepší. Nejlépe stvárněný, ta smrt není zas tak nějak dobře stvárněná, i když dobrý nápad. Snad se do budoucna ukážeme i s dalším jezdci. Jedničku jsem teda nedohrál, no, nevím, jak to skončilo. To se přiznám. Ale bavila mě dostatečně dlouho. Tak jdem hrát za smrt. No, na to, jak je hra celkem malá, jako velikostně, tak grafické zpracování je v skutku nádherné. No, nádherné.
Tak. Jdem zachránit válku teda. Se přivolává nebo ovládá bez naděje. Ano, ano. Hraju to normálně na klávesnici. Vím, že to někteří let's playeri hrajou na gamepadu, bohužel já gamepad nevlastním. No, okolí je opravdu nádherné. Tak, tady už bez naděje použít nemůžu. Zmrzlí golemové. A kladivo. Nevím, jestli se s kladivem budu chtít zrovna ohánět. Když jsem začal hrát vlastně tu předešlou hru, zvykl jsem si na rychlejší zbraně. Tak uvidíme. Třeba si i zvyknu na ty kladiva. Tak se podíváme, co nám tady. Ano, to je tam sekera. No, vybavíme se s ní. Ale jak říkám, nebudu nějak moc používat. Ještě by tady mělo někdo být. Tady máte pníky. A tady ještě kladivo, které má stejné poškození. To nebudu. No. Vezmu ho, prodám. Omlouvám se za menší střih, měl jsem telefonát. Bohužel i tedy tehdy vyrušou, když nemají, no. Nevadí, tak se podíváme, co tady. Aha, ke stěně, jo, to je z Prince of Persia. Taky jsem hrál Prince of Persia. Líbilo se mi to, tak uvidíme. Tohle by mělo být hodně podobné. Další segment z Prince of Persia. V Prince of Persia jsme, tuším, i Sand of Time běhali spíš po vodě. Ještě žiješ? Už nežiješ. Máme tady, jo, vidíte to? Máme tady ruce, podíváme se. Jo, tady máme to kladivo stejné, to prodáme. 4 a 1, takže toto bude rozhodně lepší. Vybavíme se. Jsou další vojáci, ledoví. Zkusíme si nějaké kombo. Tak, no. Komba jsou hozadé jako z jedničky. I když v jedničce. Ale nová sekera.
jedničce byly komba, teda, no, abych řekl pravdu, možná i lepší. My jsme hráli za válku, že ano. I když dějově mě zatím víc baví ta dvojka. Jak si budeme říkat, jednička byla dobrá, ale... asi moc dlouhavá, nebo nevím, proč jsem to i přestal hrát, nevím, prostě. Nedohrál jsem to, možná třeba někdy časem se mi podaří dohrát. Pokud ještě najdu třeba v počítači, nevím. Typické ručkování. A na druhou stranu, ale. Ti ukážu za tě toho smrtka. Tak. To by bylo. Tak, tady by měl být ten Grand Boss, ano. Ledový opr. Tak, pojď ledový opře. Ano, já vím, že se mám pomocí Alt ubránit. Au, zapomněl jsem uskočit. Ano. Pro mě na vesmrtku je to typické z jedničky, že když jsme se proměňovali ve velkého, tuším, draka, nic takového u války. Jo, z plošiny jsme se dostali, teď půjdeme... Ježišmarja, jak to má být teďka? Aha, pustit se. Tady je normální podlaha, další prvek z Prince of Persia. Odsud. Tak se ukáž.
A další ledový. Když jsem vám zabil bose, tak proč na mě útočíte? Byste se mě měli bát. Samotné smrti. Oni za to ne, oni se nebojí, vůbec ne. Ježišmarja. Vypij léčivý lektvar, nechci léčivý lektvar. Budu potřebovat určitě. No, tady je. No, poškození velké, ale je to furt pomalé, chce to rychlejší. Ach, to bylo jediné. Zajímavé, že můžete zemřít jenom při boji s bossy. Když spadnete do hlubin pekelných, tak se prostě vyručkujete ven. Nebo spíše vynesete. Teďka asi nahoru, jo, tady. Aha. Tak to vyručkujeme tady nahoru. Žádná bedna, zatím jsem ještě nenarazil na žádnou bednu a vím, že by tady někde měla bedna být. Nějaký vraní stařec. Vraní otec. Takže válka je uvězněná. Tohle se asi stalo na konci jedničky. Vůbec netuším, jak to se tam stalo, takže musíte mi prominout. No, nevím, jestli přes mrtvolu otevře portál, ale... A válka.
pojď válku. Ještě jsem si dal ten lektvar. Bratře, musím tě zastavit, bratře. Au, au, au. Tak už zemři, bratře. Tak. Au, au, au. Jau. Tak, ještě kousek, no, tak už. Au, au, au. Ještě mě zabíne. Tak, je to. No jo, no, nebyl to jeho bratr. Jenom iluze. Tak k tomuhle smrtka používá kosu. Tak půlhodinový čas nám odešel, necháme ještě teda video dojet. Jsem rád, že pokud se na mě podíváte a napíšete mi kladný komentář k tomu, že bych mohl pokračovat třeba, nebo nevím. Můžete jakýkoliv komentář. I negativní musí být komentář, pokud se mám zlepšit třeba letsplayováním. Budu rád za jakoukoliv radu. Tak tohle teda přeskočíme, jsem
rád, teda, že jste se na mě podívali. Pokud budete chtít vidět víc, tak se podívejte na druhý díl, který nevím, jestli udělám, co nevidět. Možná zítra, možná pozítří. Jde o to, že můj upload na YouTube není zrovna největší. Ani nevím, jak dlouho to bude trvat. A ještě zabijeme tohle. Tady bude někde víc. Ano, ono tady je víc. Au, za 16, jo, dávají hodně. Kde se tady vzal? Tak, jeden je mrtvý. Musím použít lektvar, zvuk poslední. Ježiš, tady je nějak moc. Teď jsem mu uskočil. Tak jo, tak teda čau. U dalšího dílu teda nashledanou a snad se vám budou líbit moje let's play.